Zdravím všechny. Dneska máme nějakou mlhu, takový mlíčko trošku, no tak snad bude něco vidět na tom. No, vždycky hrozně to klame. Potom, když si to člověk pustí, tak zjistí, že to byla hrozná tma. Ale není to nejhorší. No, já bych to měl dneska dorazit tady. Akorát, když jsem to procházel, tak pár kousků tady asi budu muset nechat. Třeba tadyhle ten. Ten krajáč je to tam natažený do té pastviny a tady ten dub, nevím, možná, že se to bude vyhazovat. A nebudu se tady s tím prát, jo, to nemá cenu. Aby mi to tam potom nakonec stejně ulítlo, tak až by sem přišel traktor, tak by se to přetalo s rukou. Potom to samý, tady jsou takový ty nataženiny, on je to takhle a nad tu linku. Tady je taková hlavní průjezdná komunikace mezi dvouma obcema, takže to tady nechci nechávat, kdyby to spadlo do linky. No, něco uděláme, co půjde, co nepůjde, bude příště, no. Nebo jindy. Tak dopadně se vyperu. No. Vypadá to, že jo. Dobrý. Teďko tadyhle ten a on je natažený takhle na tu stranu, což by nějak jako extra nevadilo. Někam tady do těch míst, no. Tam možná nějaký klacek to odnese, ale to se bohužel nedá dělat, jo. Takhle zhruba stativ je rovně, podle bubliny tady, co mám. No, tak to vidíte, jak je to jako ten strom je mimo osu. Nebo mimo kolmici, no. Dopoví, jestli mu bude stačit lopatka, no. Tak pojď. Tak pobereme. Ještě jednou. No, byl natažený hodně do strany. No, škoda, mohlo to vletět ještě spíš sem takhle, no, ale to se nedá dělat. Tak, další, co je natažený tam do toho levýho pruhu. Já to zase nějak takhle srovnám ten stativ podle té bubliny. Jo, tak to vidíte. Stativ je na kolmo v uvozovkách. Takhle nějak.
Ten strom jde zase doleva a ještě trošku proti, no, tak budu muset bouchat. Tak, tričku. Se tě nechce. Jak to? Pa. Už. Jo, chtělo to tam škrábnout a bylo to. Vidíte na tom nedořezu. Tak, teďko začne trošku legrace. Já už jsem tady na té lince. Říkám, tady by byl problém, kdyby to spadlo do linky. No. Další je, že prostě samozřejmě u linky je to borovice rovně. Tuhle ten už je natažený na linku a budu mít asi honičky. No, honičky to tam dostat, no. Bych byl nerad, abych tady způsobil nějaký dopravní kolaps. Takže nevím, jak bych to rychle tady nějak z ty linky odstranil. To těžko. No, to snad bude dobrý.
Tak já tam akorát škrtnu vlevo, aby to nevlítlo do té borovice. No, to bude asi dobrý, si myslím. Tak. Jenom to tam povolit. Jadada. No, jenom do toho drobe trochnu. No, krucifix, ale... No, tak nerochnu, ale škrábneme, no. Tak, šlup, dobrý. Tak je to dobré. Lepší víc dřiny trošku, než aby mi to sem vlítlo do toho, no, do té linky. To by byl problém navíc. Tak, tuhle ten by měl být dobrý. Jako v tom smyslu, že nějak extra natažený nikam není. Úplně ideální to teda taky není, ale oproti tomu je to dobrý. Vidíte to, jak to tam drží, jak to brzdí. No, teďko nevím, jestli jsem si zbytečně nezadělal. Mám tady tadyhle ten, je proti, je natažený nad linku. Když to srovnáte s tou borovicí, tady rovně, tak on je jakoby takhle a ještě je tady zavětvený do té linky, no. A zase, abych to nerval úplně přes to, tak ho hodím někam tadyhle, nějaká ta malá douglaska, tak tadyhle směrem, abych to zbytečně nerval přes sílu. Začnu netradičně, nebo pro mě netradičně tady z té strany, abych si tadyhle to podržel, abych to tady neuříz teďko a ono se mi to neurvalo vahou, takže začnu tady z té strany.
Jo, zaklínuju, co to půjde a potom to budu popatrně dořezávat tady odsaď a zároveň nějak bouchat. Já to zkusím ještě tady přizvednout. No. Ty vole. Borovice, jak pas? Dobrý. Vidíte se tam. Ty vole. Taková díra, to je smělý celý. Takže zase nějaký překvápko, no, tak tady budeme muset dávat majzla. Ještě mi fouká blbej vítr, ty vole, jako trošku proti, no. To bude zábava asi, to bude show. Show must go on. Hlavně to, že to neurvalo.
respektive aby se to urvalo správným směrem. Tak. Já to povolím tady na té straně. Ale ne. Kurva. Ale to by mělo být dobrý. Snazší než tam. No, vidíte tam tu díru? To je paráda. Tak já to doříznu. No morně, teď jsem myslel, že to spadne samo. No, kousek o vteřinu a liška tam zůstala. Ono to není za co vzít. Tak já to ještě tady. Rodiče to vypadá, že to asi drží tady. Jo. No, tak to bylo ještě snazší, než jsem si myslel. Dobrý. Takže přátelé, pro dnešek tadyhle ten bude poslední, než přijde Luděk. To se tady nechá jenom kvůli tahání, aby nezamet tady ten rohový kůl z toho ohradníku, a až to bude mít vytažený, tak se to udělá úplně naposledy. Hodím mu to někam tam, nebo už to měl jakoby do směru, nebo si to srovná, ale až bude tahat v tom klembanku, tak by to tady mohl zamést, jo. Takže se to tady nechá jako odrazník, sloupek, aby prostě to tam nešlo do té pastviny. Tam zůstal ten krajač, ten se dodělá taky, no a tam jsou dva vzadu na dodělání taky, to znamená, že minimálně 4 kousky tady budou ještě, až tady bude tahat, takže jak se říká, s bodákem v řiti, to tady udělám, tomu budu stíhat úplně v pohodě. A ještě se budou vyhazovat teda nějaký ty listnáče, no, takže poslední, já doufám, ty vole, že to spadne samo, nebo bez nějakého velkého úsilí. Že to tam nějak extra zamotaný. Ty vole, Ježišmarja. No, tak to je v ryti. Já už to vidím. Ješkojoči. Tak co pastím? Tak šmáhnu. No, zkusíme tam narvat nějaký klín. Jestli náhodou no tak. Dobrý to je. Tyhle ty 3-4 poslední větve byly tady v těch posledních, no. Takže takhle dodělám. A jak jsem řekl, zatím
přerušujeme akci a šoupneme se tady o pár set metrů vejš. Takže zatím ahoj.